království, kde mají příliš mnoho pravidel, Pokračuj. zatouží chlapec Justin po volnosti. Chci být rytířem. Dostaneš úkol. Najít dědečkův kouzelný meč. A přinést ho domů. Proto musí náš nečekaný hrdina A ty jsi tu proč? Kvůli výcviku. najít kuráž, aby mohl naplnit svůj osud. Pro první test použijeme draka. Zítra bude mít tahle země nového krále. Pěkná koruna. Ten meč má Heráklio. Rozžvejká tě na kaši a vyplivne. Jsem připraven. Takhle se mi líbíš. Již letos Potřebuješ parťáka. Nepřidáš-li se k mé armádě, budeš jí muset čelit. dobrodružství Ne, stůj! začíná. Nadešel konec světa! Pusťte tu dámu. Nový věk si žádá nové hrdiny. Justin, jak se stát rytířem? Duchové ohně, vyslyšte mé volání! Již brzy v kinech ve 3D.